zvládla 100. A kdo to za kokrhá, děti? Kdo to kokrhá? Pejsek, že jo? Dobrý den. Si ještě koulí něco však, všechno v pořádku, všechno si dělám. Posuňte se holčičky ještě víc sem, tam není vidět. Zatleskají rodiče a poprosím. Martínek si stoupne semka, nachystá se, malý Martínek. A Ondrášek s Petruškou na Martínku, pojď ke zvonečku, ty jsi důležitý tady. Tak a Petruško může za malý strejdový ještě. A Peťulka s Ondráškem nás vítají, nebo vás. Srdečně vás vítáme, hosté naši milí, kež byste s námi spokojení byli. A se neseme, písně zaspíváme, protože vás tolik rádi mám. A teď pozor, právě začínáme. No, se vám povedlo, teďka se chytneme za ručičky a ukážeme maminkám, tatínkům a všem, kdo tady jsou, jak se každé ráno do školce chytáme, aby jsme měli pěkný den. Dobré ráno, dobrý den, vnuťata si potřebujeme, ručama si zatleskáme, nožkama si zadupáme. Dobrý den, dobrý den, dneska máme krásný den, dneska zlobit nebudem, poradíme kamarády, budem se mít všichni rádi. Tak takhle by se každé slíbím si, že se zlobit nebudeme, většinou se zlobí nejvíc paní učitelky, že vy jste úplně hodní a paní učitelky to někdy nevydrží a zlobí se, že pak si řekneme, co máme za den. My dneska máme 4. den v týdnu, víte, jak se ten den jmenuje? Čtvrtek, výborně, ty už když byla ve škole, máš takovouhle z jedničku, že? Takhle se učíme v týdnu postupně. No a potom si jdeme dělat, co chceme. Jdeme si hrát, nebo si domluvíme, co budeme dělat. Že? My teďka zaspíváme písničku, kterou jsme se učili jako první, když jsme přišli do té školičky, tak jsme se učili písničku o té naší školce krásné. Přijděte za ručičky. Připraďme se nejdřív předehrát. Naše školka, pěkná školka, rádi do ní chodíme, pěkně si v ní pohrajeme, pořádku se učíme. Je to pravda, umíme si pěkně hrát, a kdo tomu nechce věřit a se přijde podívat, sluníčko nám pěkně svítí do té naší školičky. Usmívá se, napupuje na ty hodné dětičky. My jsme děti, pěkné děti, my chodíme do školky. Hrajeme si, povídáme, půjčujeme si pastelky. Slavíme a montujeme, řeknu slovánem, zvědaví se neposedí, poťáka si říkáme. Můžete se uklonit. Snažíme každé ráno ukážu aspoň trošičku těličko a nejvíc nás to baví básníček. Tak si čupíme a ukážeme rodičům krátké cvičeničku z básníčku. Sluníčko se probudilo. Sluníčko se probudilo, zableska nás zasvítilo, pohladilo
se sklízí ze zahrádek, co tam vyrostlo a naučili jsme se pěknou písničku. Známka ukáže tam, co jsi vybrala. Co je to, děti? A to je ovoce, že ne? Je to určitě zelenina. A zeleninu, když vaříme, tak tu si osolíme, takže nachystáme si rendličky, kastrolky, vařečky a jdeme vařit mrkvičku. Mrkvičku si uvaříme, mrkvičku si osolíme, jazyček si pochutnáme, jak to bude dobrota. Výborně, máme uvařenou mrkvičku. Má kyslá, ať je vybrát ovoce nebo zeleninu, co si uvaříme teďka, Matýsku, ukaž nám to. A ještě bude Káťa za ním vybrat taky druhou, ať máme těch brambor víc, je nás tady hodně. Takže co si vybrali děti teďka? Brambory. Klidně tam zůstaňte stát, Matýsku, s Káťou rukou a já se vás znovu zeptám, je to ovoce nebo zelenina? Tak co teda? Zelenina. Určitě. Děti souhlasíte? Lukášu, je to zelenina. Je, takže zeleninu zase si osolíme, takže zase nachystáme rendlíky, vařečky a jdeme vařit. Brambory si uvaříme, brambory si osolíme, jazyček si pochutnáme, jak to bude dobrota. Výborně. A zbylo nám tam poslední brambory, a nám, co tam zbylo. Jablíčko. A to je taky zelenina. Je to zelené, taky to zelenina, že jo? Ovoce. Opravdu. Nespletu vás. Ne. Máte pravdu, je to opravdu ovoce, jmenuje se jablíčko. A jakou má barvu? Zelenou, ale my tady to ovoce nebudeme solit. My si z něho uděláme kompot a kompot si neosolíme, ale my si ho osladíme. Takže nachystáme naposledy rendlíky, vařečky a pořádně jdeme na to. Jablíčko si uvaříme, jablíčko si osladíme, jazyček si pochutnáme, jak to bude dobrota. Výborně, vraťte zpátky do kušníku. A já si myslím, že by se taky mohli pochopit, jak jsou silní. Co říkáte? Já jsem Malý kluk, silný jako Bůh, mamince dám 4 pusy a už ani luk. No, vy jste silná. Tak, teďka poprosím Davídka, my jsme třída koťátek, máme tady takové krásné koťátko a my máme jednu pěknou písničku, protože máme rádi, když nám semka svítí to sluníčko do školky, Verunko, že? A rádi si o tom zaspíváme písničku, jak si koťátko hrálo na trávničku, my ostatní jsme koťátka, nachystáme si chlapičky a Verunka s Davídem nám budou ukazovat, jak si koťátko hrálo na trávničku. Macičky, kočičku, jak dělá kočička? Miau, správně. Tak sluníčko nahoru. Hrálo si koťátko na trávničku, sahalo pacičkou po sluníčku. Sluníčko upletlo zlatý pásek, chytilo koťátko za ocásek. Dnes už tě nepustím. Dnes už je
hrajeme, že? Tak pomůžeme holčičkám. Když se něco nepovede, i když zlobí malinko, máš mě ráda a já tebe, moje zlatá malinko. No šikulky. A vy tady rádi ve školce malujete s čím? S pastelkami. A nejenom, že s nimi kreslíte, že se učíme držet pastelky správně, taky se učíme barvičky. Jaká je to barva? Je to Žlutá, zelená, červená, bílá. no, vy jste šikulky a my nejenom, že ty barvičky umíme, my umíme krásnou písničku o těch pastelkách, že? Takže se připravte. Zpívat o barvičkách. Bílá. Takže bude předehrát. Bílá, červená, modrá, žlutá, zelená, barvičky už umíme, pastelkama kreslíme, hop, hop, koteče, bílé se z něj krteče, sluníčko a zahrádku, nakreslíme pohádku. No, výborně. Dneska svátek, lidí, nic šátek, ale dnes jsem úplně bezpečný. Tak si maminko ještě pár let počkat. A teďka si zaspíváme děti písničku o kytičce, která nám otevírá jaro. Taky písnička jmenuje. Jo, a to je ten klíč, jakou má barvu většinou? A to je ta kytička, které se zpívá, že otevírá jaro. Takže není ze železa, není předehrá. Šarinko, jsi připravená, Verunko? Jdete se za ručičky, můžete. Není ze železa. Lukášku, chyť si Míšu, chyť si Mirečka. Držte se. Předehrá. Není ze železa, přece je to klíč. Otevírá nám jaru, je to Petr Klíč. Ten, co ráno zimce vyjde, žlutě, žlutě rozplete. Zimou vleťme jak hezky, neklet na světě. Petr Klíč, zima už je pryč. Petr Klíč, od jara je klíč. Petr Klíč, zima už je pryč. Petr Klíč, od jara je klíč. Krásný. Pošleme maminka, teď to nejsladší, co máme. Určitě. Tak, Sladkou pusu jako med, pošutí na nohe. Letí pusinka, dostane jí maminka. Až tam doletí pořádně, přijděte. Pusou si tady mám Petrovi. protože ta zima děti na nás to pořád nechce moc nás trápí. Tak my na ně pořádně zaťukáme, ano. Připravíme pestičky. Ťuky, ťuky na vrátka, řeklo jaro po jaře, otvíralo poláka,
ale paní učitelko předběhni. že já jsem si říkala, nějak jsme to nemohli sladit. Musíme trošičku postavit, aby nám říkali. To vypiluje. Dopředu. Jak se jmenuje? Čáp. Redektor všechno hostí. Takže my o tom čápu nadáme krásnou. Chystáme si zobáčky, musíme si cvičit lepeskat, klape nám to. Klape to pořádně. Máme zobáčky nachystané krusy. Čápy zpětá. Charlotte. Krásně jste to zaspívali. Teďka našim maminkám řekneme, jaká je ta maminka. Maminka je tu se dobrá, mama všechny láda. Když tatínek někdy pustí, kryje nám všem záda. Ale i naopak, že někdy maminka musí... Nechceš se, teď už já se tam A protože my jsme nejenom šikovní zpěváci, šikovně recitujete básničky, ale vy umíte co ještě? Co umíme? Tancovat. A my rádi tancujeme podle interaktivní tabule, využíváme věci, že ji tady máme, dětem se to moc líbí, tak my vám předvedeme taneček na písničku Roučcí, tak se připravte. Opatrně na čeličko, jo? A chceme slyšet taky zpívat, ne tancovat, ale i zpívat.
písničku a představte si, že oni zvládli naučit se celou Červenou karkulku nazpaměť a chtějí vám to ukázat. Vlku, najdeš si vlka. Vůbec se nestýte, máte to krásně natrénovaný, takže nahlas. Ne, že mi tady vystrašíš karkulku. Malá, kam? Lesem chodím sem a tam. Co ty, vlku, tady chceš? Páni na zub kousek trávy, po trávě se dobře tráví. Vlku, to je lež, vlci trávu nejedí. To holčičky nevědí. Ale vědí, pane vlku, ale odkud nepovědí. Náš pes také trávu nejí, kosti on má nejraději. Já jsem vlk a ne pes, když jsi jedě. Trávu si jen máš lichtě, bábovku a kytičku. Kam pak neseš košíček? K svátuj babičce nesu, už jsem přešla 7 lesů, bydlí tamhle kousíček. Tož já tě doprovodím. I nejráda sama chodím. Čím pak je tvůj tatínek? Hádej dělá ohýnek, ten ohýnek růže šlehne, kam dopadne nícem hne. Tatínek je myslivec. Aha, to je jiná věc. V tuhle chvíli. Tamhle kousek odtud vlky střílí, tamhle u těch velkých stromů. Počkej na něj chviličku. Už nemám čas, musím doma, pozdravu z babi. A Karkulka. Nevím, jestli nám to vlk zvládne, takže jsme si to ještě zálohovali. Takže umí to spousta dětí. My jsme měli ještě v záloze pár dětí, kdyby se nám vlk šprajcal, vlk je skvělý, dokázal to. Takže opravdu, Martinku, jednička, se šikulka, moc si překvapil i mamku, že jo, mamko? Mamka zamáčkne sestřičky. No a kluci pořád chodí a pořád si říkají, co by mohli se budou přát. Tak to zkusíme, třeba se nám něco povede. Maminko, nevím, co ti přát. Jsem to ti přeju na stopách, aby byl aspoň jednou rodný. Haríšky taky, že? Tak a teďka zaspíváme písničku nejenom pro maminky, ale i pro tatínky, protože i ti tatínci si to zaslouží. Jednu růži mamince ze slovíčka lásky, že nevadí celý den jako větších z lásky. A taky tátovi. Jednu růži tátovi za to, že se stará, aby celý život můj byl jako krásná. To bylo poděkování mamince i tatínkovi. A mají pro vás holčičky připravenou takovou říkanku. Oni si rádi hrají s panenkama, mají s nimi někdy takové trápení, protože chtějí, aby z těch panenek jim vyrostly hodné holčičky, tak jako vy maminky si to přejete, aby z vašich holčiček vyrostly šikovné slečny. No ale ono to není jen tak jednoduché. Oni mají taky trápení s těmi panenkami, že jo? Řekneme maminkám, jaké to bylo s tou panenkou, když se vám ztratila. Jsme nachystaní, Elínko, ještě Elínku si mezi sebe dáme. Tak, ale už jsme smutní, protože ztratila se mi panenka, má nejmilejší kačenka, kde je a co se dočítala. Jsem se bála, tak jsem máma, pak se ní našla, šumlala, lidně si dlouhě stejské krála. Jsem hodná máma, však se znám, příšej, ale nasekám. Teď si děti každý očičkama. Najděte co svou maminku. Vidíte, mám Jenom očičkama. Jenom očičkama. nebo babičku, nebo koho tady máte. Víte si za Každé strana.
Každý má svou maminečku, každý má svou maminku, že se ona pěkně stará, zaslouží si pusinku. My teďka jenom něco připravíme dětem, co oni si musí schovat za tážička, to je to překvapko pro maminky a čeká nás poslední písnička. Ale my se otočíme čepičkem v maminkách, ale tady jsme to schované za zájíčka. Koho máme rádi? Máme vás rádi, mámy, tátové, to se dětem nejvíc líbí. Když to zkoušíme, tak ji zpívají ze všech síl, tak jsem zvědavá, že to opřete. Teďka. Jinak je musím moc pochválit, protože takhle nám teda nestáli nikdy při nácviku. Jsou úplně úžasní. Že Honzi? Honziček dneska tady prováděl prostě cviky s Marečkem a ještě s dalšíma, ty si to povede jako tělocvik ještě během toho. Tak, děti, už máte všichni v ručičkách něco. Vidíte svou mamku, svého tatínka, své sourozence, své tečičky, bratříčky. Takže poslední písnička nás čeká, takže pěkně se narovnáme, jak jsme se to učili, nebudeme zhrouci, budeme krásně narovnaní. Nachystáme si pusínky, Honzulínko a Bráško, teďka pěkně zpíváme naposledy, máme vás rádi. Takže opravdu si zaslouží, jestli dneska někam jdete, běžte na pohár, na zmrzku, protože fakt to zaslouží děti. Podali opravdu úžasný výkon, musí všechny pochválit. Já jsem hlavně už jako něco jsme si chtěli vyhledávat. Že by se to povíte, ano, že pojedeme taky na výlet. Kam děti pojedeme? Ano, pojede se pak hasička ještě do staré hasičáky. Já si myslím, že se nám to určitě dostanete do Martušku. Takže opravdu poprvé se nám stalo to, že všechny děti vydržely tady stát, že nám nikdo neutekl za maminkou, protože Aninka teďka na konci, to je úplně v pořádku, že je to opravdu moc dlouho, takže děti, velikánskou pochvalu máte, moc jste nás překvapili a už si najděte svou maminku, běžte jí dát pusínku a dárečky a běžte si pro pochvalu.